Zdravím tě, Pájo. Neustále nám kladeš otázky, jak bude probíhat bojovka jménem Půlnoční vizita. Pro Češ jsme se rozhodli, že ti natočíme tento krátký film a v něm ti ty nejdůležitější otázky zodpovíme. Otázka číslo 1. Jak bude bojovka probíhat? Bojovka započíná v 8 hodin večer před hlavní bránou sanatoria, která ti tady někde vyskočí na obrázku. Dobře ji sám znáš. Poté půjdeš podél šipek nebo mašliček, které uvážeme do korun stromu. Šipky budou křídou nakresleny na asfalt. Touto trasou půjdeš směrem po šipkách. Otázka číslo 2. Jaký bude můj úkol při bojovce? Během bojovky půjdeš po vyznačené trase a budeš se snažit najít nápovědy, které budou schované v obálkách v okolí trasy vyznačené šipkami. Otázka číslo 3. A bude mě číhat? Budou na tebe čekat zdravotníci hrůzy. To jsou doktoři děsu a zdravotní sestry hrůzy. Ty budou mít za úkol tě chytit. Otázka číslo 4. A co mi udělají? To nechávám ryze na nich. Pozorně si prohlédni ten altán, co stojí za mnou. Bude se ti hodit ho znát. Otázka číslo 5. A kde byl ordinace pána doktora? V tomto altánu, který můžeš vidět za mnou. Otázka číslo 6. Jaká bude druhá výhra? Ale, tak pána zajímá, jaká bude druhá výhra, jo? Dobře, druhá výhra v naší slavné bojovce bude... Otázka číslo 7. A co bude následovat po prohlídce u pána doktora? Po prohlídce u páně doktora získáš svou finální nápovědu. S tou musíš co nejrychleji vyhledat federálního ministra zdravotnictví, který tě odvede na ples sanatoria. Dej si však pozor, federální ministr zdravotnictví je rafinovaný a bude se před tebou snažit utíkat. Snad jsem ti již všechny tvé otázky zodpověděl a budu se na tebe těšit. Dne 31.8.1954 ve 20 hodin před hlavní branou sanatoria.